Kanske du får först till dig och så. Špice, stojíte nebo stojíte a držíte rovnováhu. To se vám tam předvádí teď ten kapitán na toho vrtulníku, který jsme. Takže to vlastně není tak, že přilet i pustí pánský rásy kafe a řekne počkám si, až tady vypustí, jak to napomíná. Ruce a nohy pracují na maximální do toho chvíli. Navíc, víte, že s tomaže trošku hraje? Takže po souvratu, protože tájce někde vysí a pustí záchranáře. Pustí záchranáře pro takže se dá kafe, ale to už je asi to něčím jiné. Vrtulníky, které používáme my. V podstatě tři základní způsoby hašení. Počkáme si na ně. 1700 litrů, to je zhruba 1700 kg, teda pojďme si říct zhruba. Takže má kategorie A taky má publikováno v té kategorii A. Chci znát právě z toho, jak jsme ho dostali do republiky, že byl vlastně vyměněn za letouny, má vlastně menší množství paliva. Energické vystoupání a vypuštění vody na menším prostoru. Tak tohle byla vodní bomba a říkal si, že tam poblíž zdroj není, tak přijedou hasiči, zavolala pouze policie a později tam přišel vypomocí na člověkům právě s námacícím zařízením. Vrtulník mává, takže já ještě jednou moc děkuji panu Šafaříkovi za jeho spolukomentář. Uvidíme tě teda zhruba za hodinku a 15 minut. A chci ty taky někdo, ty dobře znám, to by taky mohlo okomentovat tvoje chyby. My už jsme takový sehranej tým, já komentuji, jo, on komentuje mě, každý víme, co máme říkat. Tak díky moc, držím palce. Komplikovanou část, kdy vlastně vyzvedli zaplňované osoby zhruba do výšky 8 a hodně byla tím záchranářem na sumtr nějakého okruhu. Do potruhu přesně vidíte zavěsení, kontrola, jestli všechno správně drží a své místě a není přeprava na podvěsové paně. Je to rád, že byla se tak trošku zachovat. Samozřejmě probíhá celý pozemní připravený, samozřejmě opět vyzývám.